Ahoj, já vás vítám u úplně prvního videa v roce 2022. Je to neuvěřitelný. Teďka ráno, když jsem si to říkala, tak jsem si uvědomila, že vlastně je to teďka v lednu, nevím, kolikátýho, přesně myslím 16. nebo tak nějak, to bylo 6 let, co točím na YouTube. To už je docela dost. Přemýšlím, jak dlouho točil Jirka, když skončil. Nebojte se, já končit nebudu. Zatím. Uvidíme. I když teda měla jsem k tomu naběhnout to v prosinci, to se přiznám. Pokud mě nebo Tomáše sledujete na Instagramu, tak jste si mohli všimnout, že začátkem roku jsme sdíleli jednu novinku, konkrétně tohle video. Proč tak křičíš? Kterým jsme se chtěli podělit o to, že jsme byli požehnáni, ne, teď to neříkám jako nějak ironicky, ale že máme teda to štěstí, že když půjde všechno tak, jak má, což zatím jde, tak bychom se měli dočkat druhého miminka, z čeho teda máme velkou radost. Už není. Tam byl adventní kalendář, už není. Zase za rok a budou třeba dva. Táta to sundal? Říkala jsem, že máme hroznou radost, což samozřejmě platí. Máme strašnou radost, obrovskou radost. Ale musím říct, že, což bych se nedívala, kdyby spousta lidí jako poznala v těch vánočních vlozích, že to je pro mě strašně náročný a tisíckrát náročnější, než to bylo jako s Filipem. A to jsem si myslela, že s Filipem mě bylo hodně špatně, tak ne, nebylo. S Filipem to byla možná procházka růžovou zahradou. A nebo si to už nepamatuju, jak hrozný to s Filipem bylo. Každopádně už teďka jsem dávno za těma třema měsícema taky to prostě jako, až skončí první trimestr, tak ti bude líp. Není. Je mi furt špatně. Teda, dneska je to po dlouhé době ráno, kdy jsem nezvracela, takže to je úspěch. Tím pádem to hnedka využívám. Takhle, moje skoro každodenní snídaně, co zvládnu sníst, je loupák. Teď vlastně jako to je takový, že mám radost, strašně se z toho těším, ale je to hrozně těžký se těšit, když prostě je vám zle ze všeho. Já prostě otevřu ledničku, běžím na záchod. Jo, a to ani tam v té ledničce není nic, co by třeba smrdělo, jo, že by tam bylo něco starého nebo tak vůbec, ale mě prostě vadí, jenom otevřu ledničku a ovane mě ten studený vzduch z té ledničky a mě to prostě nedělá dobře. Jakože jídlo mě nedělá dobře. Pamatuju si, že s Filipem mi vadily vůně různý, jako vadily mi deodoranty, jo, nebo voňavky mi vadily, to si pamatuju, že se mě navalovalo, když jsem si šplíchala deodorant, což třeba teďka nemám, deodoranty mě jako nevadí, vůně mě nevadí moc, ale vadí mi jídlo prostě, jakože teplý jídlo a tak, no. Taky se mě někdo ptal, jestli budu točit právě zase takový ty těhotenský deníky, jako první trimestr, druhý trimestr, třetí trimestr, tak úplně jsem to neplánovala, protože vlastně tenkrát, když jsem čekala Filipa, tak jsem ještě točila jakoby tady ten druh videí. Teďka točím, řekla bych, jenom vlogy, jenom ty videodeníky, že zaznamenávám ten náš život. Takže asi spíš to takhle budu zmiňovat třeba v těch vlozích. Jinak, co teda víme, samozřejmě, tak možná jste si všimli, Jirka s Kao budou mít taky miminko. Teoreticky to vychází podle těch termínů o měsíc před náma, o měsíc dřív by ho měli mít, což je super, je to hrozně srandovní. Jinak ne, neplánovali jsme to, tohle se naplánovat nedá, takže o to vtipnější to je a o to hezčí to je, že to takhle vyšlo, že budeme mít jako sourozenci, takhle bratrance, sestřenice, měsíc od sebe. Tak. My si jdeme s Filipkem postavit tady ty dva duplovlaky, co máme, a zkusíme je spojit dohromady, že? Ty chceš to rozdělat od sebe?
Nebo co zkoušíš? Jinak to modré světlo jsou tady moje grow lighty na kytky, jo? Abyste si neříkali, co to tady máme za osvětlení. Ty jdeš taky stavět vlaky? No to asi nemůžou tam jezdit auta, to je jenom pro vlaky. Ty bys jim dělal závoru? Aha. No my jsme tady postavili takovou kombinovanou dráhu s obou těch... Už si s tím nechceš hrát? Dobře, tak to zastavíš, prosím. Díky. No, takže jsme si s tím teďka tady hráli a očividně už si s tím nechce hrát. Tak, a s čím si chceš hrát? Zastavu! Tak, s čím si chceš hrát? Můžeš ho vypnout, no. Tím málem ujel. Já vyjde. Málem ti tam ujel, no. A s čím si chceš hrát teda? Ten. Jo, tenhle vláček chceš postavit ještě? Jo. Dobře, jo, ale... Aby mohly auta jezdit přes přejezd? Jo. Máš pravdu, tady u tohohle vláčku přejezd nemáme, no. Okay. Tak musíme najít, kde máme ty koleje od toho druhého vláčku. Tak jsme si vymysleli s Filipkem další aktivitu, které myslím, že budu za chvilku litovat. Vymysleli jsme si, že budeme malovat. Takže, já tady mám totiž ještě ten dárek od Toma, co jsem dostala k narozeninám, je to malování podle čísel. Mám tady k tomu všechny barvy, všechny štětce a Filipek, jelikož chce taky malovat, ale aby jsme měli každý obraz svůj, tak jsme ve sklepě ještě našli tady ten vánoční dárek ztracený. Už je asi 2 roky starý, který jsem dostala a to si namaluje Filipek. A má taky vzadu všechny barvy, že? Jo. Tak to jdem rozdělat. Jo. Tak, dobrý. Teda ty vyzkoušíš úplně všechny. Co to máš za barvu? Jako autobus? Jo. A co to je za barvu, jak se jmenuje? Jak se jmenuje ta barva? Autobus, ale co to je za barvu? Žlutá. Ano. Žlutá. Červenou jsi vybral. A co vymaluješ červeně? Sáně. Oh, jak jsi to trefil, ty sáně mají být červené krásně. No to jsem zvědavá, Filipku. Jak se ti to vyvede? To pak ukážem tátovi, až přijde. Ty už budeš mít za chvilku hotovo. Ty brďo. To si pak někde pověsíme? Jo. Dobře, v pokojíčku? Jo. Tak jo. Já jsem ještě nezačala, protože vůbec nevím, od které barvy mám začít. Tak zatímco mě čeká španělština, pořád pokračuju ve španělštině, tak kluci vymýšlí nějaký program, jaký budou mít. Jinak já už mám tolik z obrazu. Jakože budu to dělat hodně dlouho. Dneska je pondělí. To znamená, že večer bude Survivor. To znamená, že se mě hodí, že Filip nešel spát, protože by mohl jít spát večer brzo. A my bychom se mohli kouknout na sebe. Na voju. Takže den dopředu. Aby se někdo nedíval. Španělština. To mělo začít. Nemám sluchátka. Má zpoždění. Dneska jsme vyrazili do jedné kavárny, co máme v okolí. A je tam takový dětský koutek. Jsme tady sami. Paráda. Z toho má Filip největší radost. Jak to můžete chodit? Super. Jdeš ještě jednou? Jdeš znova? Nahoru. Nade mnou. Jsi úplnej rychlík.
A super! Super! Kluci se převlíkli do kraťasů a rozhodli se, že si trošku zaposilujou. Tak. Že si takhle zacvičí, aby byli zdraví, že? Začneme plank. To je plank? Jo. Plank umíš, že? Ukaž, co je plank. To je tečínka, hele, takhle. Ty taky, no. Tak, ano, můžete se držet za ruce. Musíš být ve... No, krásně se ti to povedlo, ještě kdybys byl ve vzduchu těma nožkama. Dívej, táta dělá klik. Vidíš? To vždycky předváníš. A ty děláš co? Jo, teď budeš dělat takový, tak táta šmíká nohama. Aha. Se nečukni se vzadu zase o futra, ať nemáš další ránu. Zatímco kluci cvičí, tak já vám povím tady moji dnešní návštěvu u doktora. Byla jsem na kontrole, na ultrazvuku a pan doktor se ptal, jestli chceme vidět pohlaví. A to je zrovna u nás takový aktuální téma, protože přemýšlíme, že si to nenecháme říct a necháme si to jako překvapení. Tak jsem mu říkala, ať to napíše na papírek, že to ještě budeme probírat dneska večer, že se na něj buď podíváme, nebo ho vyhodíme. Zatím jsme to neotevřeli, protože jsme se o tom ještě nebavili, ale dal nám to do obálky od faktury za opravu auta, která mu přišla, tak to je takový srandovní. Ochrém se to auto mleziva. Jo, bych chtěla říct, tak doufám, že budu mít hodně mleziva. Maminky ví. No, takže to budeme dneska řešit. Tomem, jestli se podíváme, nebo si to spálíme. Je 21.38, Filipek je teprve ve vaně, ale už teďka je jasný, že s ním půjdu rovnou spát. Takže už jsem se nachystala, už mám odlíčeno, vyčištěné zuby, jo, mám na sobě všechny své procedurky. Takže já půjdu určitě spát, nebo ještě si budu pohlosit. Ještě si budu číst na čtečce, to dělám každý večer. A musím říct, že za ten měsíc, co tu čtečku mám od Vánoc, tak už jsem přečetla 5 knih, což je na mě dost jako dobrý výkon. Čtu to právě vždycky takhle večer, třeba hoďku dvě, když si jdu právě s Filipkem lehnout nebo při uspávání. Takže za mě čtečka super. Normálně knížky jsem si tam číst nemohla, protože tam je zhasnuto, když Filipek usíná, takže jsem ráda, že jsem ji od Toma dostala. Jinak, co se týče té obálky, tak jsme se rozhodli, že si to necháme jako překvapení, že jsme ji vyhodili do koše, tu obálku. Nemyslím si, že se tam budem někdo z nás v noci natajno přehrabovat. Přijde nám to takový hezký, kouzelný, nevím, mně to přijde takový prostě milý vlastně to nevědět, protože nám jde hlavně o to, aby bylo miminko zdravý, na tom vždycky záleží nejvíc. Za mě jsou kluci super, Filip je super a kdyby to byl kluk, tak by to bylo parádní, měl by prostě parťáka, jako klučičího. Auta a tak, že jo. Navíc já nic jiného neznám, já znám jenom prostě klučičí aktivity, jo. Takže úplně nevím, jak bych si poradila s holčičkou. Každopádně, kdyby to byla holčička, tak by to bylo takový hezký prolomení takového našeho prokletí, protože všichni prostě u nás v rodině máme kluky. I mezi nejbližšími přáteli tak jsou hlavně kluci. Takže to by bylo zase takový hezký, že by se to prolomilo a bylo by to asi něco jiného, no, bylo by to zajímavý mít dceru. Nedokážu stále představit. Takže uvidíme, no. Doufám teda, že se žádný z doktorů neprořekne. Musím to asi hlásit vždycky rovnou ve dveřích, že to nechceme vidět. Ale tak kdyby se prořekli, tak se nic neděje taky. Ale no, bude to zajímavý. Takže tak, každopádně, pokud se vám tenhle vlog líbil, můžete dát like,
můžete sdílet. Já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj. A dobrou.